Hele, tak poslouchej. Normálně přijde lev a pojde, hele, všichni zvířátka, pojďte se na útes. Útes velký jak zmrt a pojde, hele, kdo z vás skočí dolů, tak ten může pojebat můj lvici. Tak ty vole, jako zvířátka o tom mluví, tohle, hele, budu čekat dole. Čeká dole, vej, najednou ty, letí, vej, drc, rozplásne se medvěd, ty zvedne se a začne šplát zase nahoru, ne? A Fred půjde, počkej, když si vyhrá, můžeš pojebat můj lvici, a on půjde, no nejdřív pojebu toho, kdo mě strčil. Vlogíšci, jsem tady po dlouhý době, zdravím vás všechny, doufám, že jste zdraví a šťastný. Dneska se podíváte na koncert Dokryr, kde vystoupím já, Rolex. Společně s náma se tam objeví i Rest, Black Sheep Cartel, Moosage. Bude to zajímavý. Jako speciální host naší show bude Jar Olach, a.k.a. J.O., a.k.a. Ne, dneska to fakt bude výjimečný, nejenom protože to je vlastně druhá show po roční pauze, ale bude to hlavně výjimečný, protože jsem si dal na tenhle ten víkend, nejenom na tady ten víkend teda, ale hlavně na tady ten víkend, tu nejtěžší challenge a že nebudu chlastat. Wow. Že dneska nás čeká Mega Maidan, za Vláďou je kamera, za kamerou je Vláďa Luda, Vláďo, dej si props, dej si shoutouty. Hezky. Cením. No a dneska to bude velký, těšte se. Čau. Těším se na tu show jak malý kůl, pro mě to je úplně nejvíc. Dneska to bude tornádo. Každý správný interpret si má vážit svých fanoušků. Vítězky. Já jsem se takto bardo. A mimochodem furt nechlastám. Nevolej a nevíš, že jsem les, mladý smrdí mají Řekl jsem, že dneska nepiju, ale vy jste tak skurveně to, že se na vás připijím a přeju vám, až to dlouho trvá. Taky to přesně dělat sračky, kámo. To jsem banánový dítě. Mám hubu jak skříně. Nepil jsem furt. Napil jsem se na show, ale to v rámci show. Hej, ale já mám příběh, jo? Byl jsem super star, ne. Hej, a víš ta frajerka, ta blondýna, jak jsi, ta, jak ty jsi s ním mluvil. Bože, nevím. No, to je jedno. Ona za mnou přišla, ona prej. Já pečupe jsem. Prej, posíla, prej. Jsem ti strašně fandila, super, já jsem ti posílala hlasy. A já. Vuvuzela. Děkuju. Tak otočím se na ně a říkám, more, mě hlasy nemohli ještě posílat. Nebo a on napřed, ale já ti moc posílala hlasy. Čus. Běž do hojzu. Vstali jsme v 8 ráno. Absolutně nechal proč, je 8.44. Ostatní šli do Penny a musím ještě spát. Sapu jenom hát, ne? Ne, nebo to sapí, ne na sapu. Ne, nech mě ven. Tohle bude automat. Uhni do píč, mrtko. Jeď uhni, vole. More, ale uhni s tou mrtkou. Nikito, ty přestaň brát drogy, ty koště. Jeď. Přestaň brát drogy. Hey now, you're an all-star. Get your game on.
Píčo, mám nervy na tebe, fakt. A ještě ta tvoje pojebaná hlasovka, říkám ti, jestli si dneska nezrušíš hlasovku, nehraješ večer. Přísám na smrt svý mámy. Nezrušíš si hlasovku, nehraješ. Mare, přísám bohu, já nenávidím tvůj telefon. Dobiju ti operátora, už mám nervy na tebe. Kurva. Vole, kde jsi do píči? Pošli mi nějakou normální adresu, normální polohu. Mare, projedu celou Jižní Moravu tady, ty vole. Jak se posílaj polohy, more? Já to neumím. Tak zo, more! Máš koupit hezky. Hádí kombinačky. Cívka mi odešla, vole. Jestli se nezrušíš hlasovku, dokud... Dneska ji zruším. Dokud nebude, nehraješ. Dokud nebude, nehraješ. Tak, ani si nenatočíš track, nic. Oj, vyndáme ještě rádio z toho. Tak zítra musím hledat. Sedej, more, už mám hlad do píči. Dobrý. A vidíš, tak je to složitý zrušit, kámo. Protože je sobota 10 ráno, vole. Dobrý den, Aničko, prosím vás, mám takový problém. Já mám... strašně, co mi čekáte. Já si myslím, že jsem dost plynulej. Ještě jednou, slyšíme se? Vám jenom chci říct, já bych potřeboval zrušit hlasovou schránku na mém čísle, na tomto. Protože... Určitě, tak to jako hovor, napište hvězdička. Co prosím? Aničko, já se si hrozně vážím vašeho času. Aničko, a co děláte dneska večer? Nechcete nejdeme vás... ven? Ne, Anička, nejde, Anička, tady mám partnerovat na sebe. Tak pozdravuji. Mějte se hezky, Aničko. Rozmaň se, starý. Naslyšenou. Díkej, teď dostane těžkou válku od fréra. Co? Vůbec to nefunguje. No. Hele, já už to mám. Smazání proběhlo úspěšně. Dej si režim letadlo, nebo jakože to, ať se tě nedovolám, ať se musím dovolám. Co to bude říkat? No, píču ti zrušilo. Aničko, dělá si mě prdel, chytnu tvýho starýho, more. Proč máme dohromady IQ 40 třeba? Aničko! To jsme my. Mluvili jsme spolu před chvílí, že jo? Hlasová schránka. Yes! Ty boga, mě to nedalo, já mám musel zavolat zpátky, ne? Ne, dělám si srandu, udělal jsem to a furt jí mám. Co je jméno? Jaroslav Olách. Děkuju vám a poprosím do řečního. Superstar. Co prosím? Zruším, ano. Děkuju, bylo by to skvělé, protože můj kamarád se mnou už nechce bavit a dneska na show mě nechce pustit hrát, chápete to? To nevadí. Aničko, jestli se chcete přesvědčit, doražte dneska do Mlékoje, do Beach Parku. Bude tam mejdan, vemte klidně i přítele, zařídím skupy. Dáme skupy. Party, jestli jste z Mlékoje, nebo Litoměřice, nebo kde to je, tak přijďte, dáme party. Měřice. Ostrava, bomba, tak to tam jste za 7 hodin, tak přijďte. To už abyste vyrazila. A Aničko, můžu se zeptat? Ano. Jste bruneta? Nebo blondýna? Není brunetá, ale narodila jsem se jako blondýna. Já jsem to věděl, já to poznám z hlasu. A co posloucháte za hudbu, Ani? Všechno, takhle nějak. Posloucháte rap třeba? Ano. Fakt? A koho máte ráda z české scény? Z českých takhle, Viktor Šík, ty klasiky, Dorian. Jo, Dorian. A co Refuse? Ano, no, ty staré klasiky takhle. A co Refuse? Tak trochu. Ono to mám spíš od partnera naučené. Jo, takhle, partner tak má... Tak partner má dobrý vkus. Tak přesně, pozdravujte partnera od Refua. Pozdravím. Jo. Mějte se hezky, naschle Ani, mějte se, naschle. Kámo, už ti nebudu volat. Jdeš do píči celá Anička pojebana. Ženka vám spadla. Pane věřícnici, ty. Tady to je zmrt, more. Myslíš si, že Bendík ho pozval do zábavy, že se pojebe všichni do huby, mrtka. Vy si Tatranku. Ty chcípáku, jeden jak Fantomas vypadáš, zmrte. Tak to dej zatím na sedačky, ne? Jdem do píči už. Jaký máš pocit z dnešního výletu? A hlavně jsou rychlí, že to oni tě... Kámo, tež... Jde ti to? Jo, ale kámo si na věce prostě narvaný, že jo, ale zničím ho. Zkazím mu dětství. Co je Ali? Poptavilo jenom jeden krát. Hej, a my dneska jdeme všichni jako fialovou růžový, nebo jak? Taky jdeš ty, tak. No, tak brácha, to ty krutej, musíme ho naučit. Ale berte si plavky, hoši. Právě jsme na cestě do Mlékojet, včera v Kredech to docela schořelo a... Tak
dáme bávo, dáme bávo. Ale jeď už do píčine. Pičo, jeď! Dělej, Nikito, ale jeď, kurva! Hej, jak se málem propadl. Kámo, máš tu navigaci zaplou, Jaro, řekni mu ty něco. Ty pičo, Nikito! Jeď! More! Daj peněženku, peněženku! Dáme jí peněženka, peněženka vám spadla. Ale jo, otočila jsem, otočila jsem. Pane, peněženka vám spadla, peněženka. Vemíš, jako máš hubu? Jak Frenštát pod Radhoštěm. Tak vypadá. Tak co dá za. Kámo, to jsem ale počul už to město. To ty to říkám. Pod Radhoštěm. Řekni to! Frenštát pod Radhoštěm. Ano, výborně. Frenštát pod Radhoštěm, do píči ty. Hej! Pane, máte klíče v zámku? Kámo, on zastavuje, on zastavuje. Ne, ne. Hej. A zrychli trochu Nikito, nebo ti dám kopačku na hlavu a bude mi tě pak líto. Kámo, já Bavojáči. Jsem nejčistší rapper na scéně, co se týče drog. Myslím, že je čistý mal. Ale seženu tě, jestli chci z nákupu. Mléko jede další mejdan, přípravy, pohodička, jsme zničený trošku ze včerejška, ale stále máme víc než dost energie na rozdávání, na dnešek a bude to dělo. Uděj kovačku s skokem, pantoflí. Vypni to, jdi do prdela s těma rychlejma prachama. Jdi do prdela s tím videem. Co si myslíš o Erikovi? Co si myslím o Erikovi? Prostě on mi říká samý dobrý věci, že jsem krásný. Vítězství. Milovat, zároveň nenávidět tenhle pocit, až moc dobře znám. Milovat, přesto všechno peklo si tu dál se mnou, takže nikdy nemůžu být. OK, takže děkujeme dámy a pánové za shlédnutí našeho nového vlogu. Dejte odběr, dejte lajčík, sdílejte to s přáteli a těšte se na další díl našeho bohemského života. Vám krásný večer. Jaroslav Olach, Erik Refiu, Šája, Rolexínko, pro televizi Nova. Šekerami. A ty účasy, to je nesmysl. Pau. Dobrý. Dobré. Vládě, díky za vlog. Peace. Papa. Hey, good morning.